obranná linie, která měla chránit Německo před útokem ze západu. Tato obranná linie byla Britům známá jako Hindenburg Line. Po vylodění spojenců se zde odehrávaly zuřivé boje. V téže době ale Britové a Francouzi vyvíjeli novou zbraň. Takovou, která by snadno prolomila německou obranou linii. Západní val. Ve středu ve 20 hodin na CS History.